Vítejte u 9. kola Hit Point Challengers se mnou a s Tomem samozřejmě. Jaká jiná dvojka na Challengers by vás tady mohla takhle uvítat. Potom samozřejmě pokračujeme dalšími čtyřmi zápasy Hit Point Masters. To tady s Tomem přejdeme, vlastně nikam nepřejdeme, budeme pořád tady. Budeme dělat analýz desk pro Peťu s Romanem. A teď už tady vidíte naše krásné jmenovky. A protože není kam nespěchat, a je potřeba to trošku zrychlit, tak se přesuneme rovnou do draftu. První hra, Tome, Dynamo proti Vikingy Creek, šíleně důležitý zápas, vzhledem k tomu, že Dynamo sice mají jednu porážku, ale předtím měli docela dlouhý win streak, potom co přišel Petipino, takže dejme tomu, že to jejich skóre je takový jako 3-1, potom co přišel Petipino, naopak Vikingy Creek 3-5, tím se úplně nevždy dařilo a jak vidíš tyhle dva týmy a jak vidíš ten draft, protože já už tam vidím kartáče. No, kartáč pro Petipina a další z jeho specialitek a v podstatě z těch AP junglerů, protože on nehraje pomalu nic jinýho, to je prostě Karthus, Lilia, nebo samozřejmě Evelyn, pak hráli v tom solo queue tu nedalí, ale zkrátka vždycky jde pro nějaký ten pick, úplně neřeší, jestli je to dobrý do té kompozice nebo proti enemy, ale prostě Petipino tyhle picky hraje tak dobře, že si je prostě veme a vždycky to posmurfí. Zatím každá hra opravdu výborná od tohle junglera, my ho tady pořád opěvujeme a ono už do určité, nebo už mě to přijde trošku, že furt se opakujeme, ale jako ono to nejde jinak, protože Dynamo, ten hlavní stěžení bod je prostě Petipino, který hraje dobře a potom, co tam přišel, tak najednou to byla otočka o 180 stupňů pro Dynamo a ti začali hrát úplně jinak, začali sbírat ty své první výhry, protože do té doby se jim zkrátka nedařilo. Na druhé straně Vikingové zatím ne zas tak moc úspěšní, ale pořád my jsme třeba v té včerejší hře mohli vidět, mně se docela líbil ten jejich mid late game, ale že ta early game tam to trošku pokulhávalo, takže to budou Vikingu sledovat. Jak se jim ta early game bude dařit, zvlášť když si pikli junglera, jako je třeba Olaf. Ale mě ho tady permanentně spamuje, že vždycky, když ho kástíme my dva, tak má větší štěstí, než když ho nekástíme a že to rozhodně vyhraje, hlavně když je na Samiře, o které říká, že je neskutečně broken champion a že na té 11-3 to budou abusovat, dokud to půjde. Já tady ale s tímhle úplně nesouhlasím na first pick, protože Alistar, Skysou jsou podle mě výborná volba. A další věc, se kterou nesouhlasím, tak je Lucian Karthus, protože oba jsou to heavy resources čempioni a oba potřebují spoustu zdrojů. A momentálně to funguje tak, že se většinou hraje midař, který může právě pomáhacímu junglerovi dávat mu ty zdroje, nebo je tam možnost s tím Jarvanem hrát to trochu naopak, s tím, že na té 11. možná můžeme očekávat, že to bude už naopak. Ale je tady to jedno velký ale, jak bude fungovat Lucian s Karthusem proti Olafovi s Orianou, proti Alistarovi a Kaise. Já se trošku bojím, že Dynamo jsou takým tím týmem, který si nutně musí prosadit svůj styl, ale že to není zase taková meta a že Vikingové na to jsou docela dobře připraveni. No, Lucian společně s Karthusem, my jsme vydali v podstatě podobnou mid jungle dvojku, když je to Lucian a Lilia a tady to asi není, že by vyloženě, jo, jakože Lucian má rád junglera, který asi hraje pro něho, protože má silnou linku, ale řekl bych, že Lucian je takový zajímavý pick, vzhledem k tomu, že on jakoby si vytvoří tu prioritu v té jedna V1 a pak hlavně dá prostor Petipinovi, aby nedostával tak často invady od Knedly, protože jako Olaf, co najde Karthuse, tak Karthuse v tu chvíli moc nezahraje. Takže bude důležitý, aby Benda tlačil na té mid lane. A to půjde. Protože kdyby ten Olaf invadnul toho Karthuse, tak to nebude vůbec dobrý pro Petipina. A i když ten Lucian tam bude ani ne kvůli tomu, aby prostě vyhrál linku nebo nějak stoupnul Jackieska, zkrátka jenom aby prostě držel jakoby pod kontrolou nepřátelského junglera a midaře a dával Petipinovi prostě klid, aby Petipino mohl dělat to, co my moc dobře víme, že on nejradši dělá, prostě farmí, čistí džungly úplně permanentně, má výborný CS staty, určitě nejlepší z celé ligy, takže prostor pro Karthuse, v tomhle ohledu si myslím, že ten Lucian pick dává smysl pro Dynamo. U té Samiry u toho si nejsem tak jistý, ta dejme tomu velká preference na tohle Marksmana mě dost překvapuje. Na straně Dynama myslím si, že to pick, který do blindu není vyloženě dobrý a dají se na to najít dobré odpovědi. A Kulvas, ten bude na Nárovi do Orna, takže docela solidní matchup pro něj. No, jak se na to vyprofilovalo, ale Dynamo je to jasný, hra přes Petipina. Zase ten Karthus bude dost z velké části rozhodující pick, na druhou stranu Vikingové za tradiční kompozice ti nevymýšleli žádné šílenosti v tom draftu. Jo, já souhlasím a řekl bych, že nevymýšlení šílenosti star Vikingům může docela osvědčit. A kdybych teda viděl možná ten Jackieskův pick Oriany do Lucna, který už byl picknutý, když Lucian se většinou bere jako counterpick, který na lane se tlačí, potom samozřejmě ty teamfighty jdou pro Orianu, je tam k dispozici Shockwave a víceméně ta komp
jak funguje, tak je tam Rakan, který skočí dopředu, teda Alistar, který skočí dopředu, Rakan je na druhé straně. Obě ty kompozice, co jí dopředu, co jí docela dost fightit, protože Samira s Rakanem ti dají engage, Call of Default, až já přijde. Bude taky důležité, jak bude hrát Kulvas a jak bude používat svoji Meganar formu s jeho účkem. Řekl bych, že to bude ten klíčový bod, který může rozhodovat ty fighty. Mm-hmm. Určitě my tady máme plno výborných nár hráčů a řekl bych z té pozice, kdy to zase je to šampion, na který je hodně týmu různě nahlíží, ale myslím si, že je to velký komfort pro hodně top lanerů. A i když si nemyslím, že je to vyloženě třeba dobrý blind pick každou hru, jako hodně týmu nára blind pickuje, myslíš, že už jo? Myslím, já že si tak myslím, že jo, a vzhledem tomu, že je to jeden z top priority picků v těch dvou nejlepších ligách v LCK a v LPL, tak já si myslím, že jo. Okay. Jako jo, asi se to dá nějak obehrát, ale řekněme jak, řekněme, co je momentálně tak dobrý, aby mohlo obehrávat nára. No, Jace, ale jako myslím si, že tady, myslím si, že Gangplank je taky dost solidní matchup a myslím si, že GP je trošku jakoby vynechávaný, že podle mě je to jako dost silná volba na top lane, ale jo, Nara je jakože strašně dobrý v tom, že on umí od všeho něco, on může teamfightit, on může split pushovat, zároveň má dost slušnou linku do většiny matchupů, je ranged, takže může většinou jako v pohodě nějak farmit z dálky, když má náhodou tu lane phase, trošku těžší. A hlavně ten velký důvod vidím, že hodně hráčů zkrátka je na nárově neskutečně komfortních a když tady tenhle pick má, tak zkrátka víš, že ten výkon bude dobrý. Například Velkom nám ukazoval neskutečný výkony, tak uvidíme, no, jestli si Kulvas vzal třeba něco z playbooku Velkoma, jestli třeba nám předvede podobného nára jako jeho v hlavní, jako druhý topář v hlavní sestavě Vikingu v Masters. No a my už tady jdeme na Rift. První duel dnešního 9. kola Hitpoint Challengers. Dynamo proti Viking Creek. No, je to tak, a ještě abych trochu navázal, tak já si fakt myslím, že třeba GP může být dobrý matchup, je tam ten Jace, je tam třeba ten Kennen, ale ty jako bývalý top laner, Tome, tak myslíš si, že třeba podle mě GP a ty zrovna ty counterpicky do nára nejsou ty komfortní hrdinové, kteří bývají. Že jakoby na Gangplankovi ten hráč musí být fakt dobrý. Na Jace-ovi, to je hrdina, který ho taky většina top lanerů tak nepikne, a Kennen, to je úplně to stejný, to je snad champion, který ho hrajou, možná tak já. A to se ani neptej, na které lince. Na všechny. Jo, support. Jo. A support Kennen se jednou dobu já hrál. Jsem to hrával s tím Botrkem a Rageblade'em místo Marksmanů, když jenom jasný. Tak for fun. Pak jsem to hrával i na topu a staral úplně všude. Radši se neptej, kolikrát jak jsem dopadl. Je to takovej ten můj pick, jako každý můj pick, buď 10-0 nebo 0-10, takže a bohužel to většinou byla ta druhá varianta. Jejda. A proto si myslím, že ten nár je fakt takhle dobrým pickem a hlavně proti, teď nechce nějak jako snižovat kvalitu na naší Hitpoint Challengers, ale myslím si, že Hitpoint Challengers je málo top lanerů, který by měli v komfortu právě třeba toho Gangplanka a dokázalo by ho zahrát fakt špičkově, a zrovna GP je hrdina, který podle mě fakt poznáš, jestli ho hraješ, protože se ti líbí do team kompu, je to dobrý counterpick, nebo že jsi na tom championovi komfort. Jo, souhlas. A my aj máme třeba plno champů, kdy, když je na tebe nějaký tlak v early game, ať už je to třeba ten Olaf, kdy ty chceš získat důvěru v early, nebo ten Nar, který ho prostě třeba v early vydajvuješ, jinak bude pak moc silnej, takže to týmy netrestají na botlane. Level 2, Smarty, úplný podcenění, musí hned jít do flashe. Ale Smarty mě tady trochu připomíná Smartyho ze včerejška, kdy si taky nepohlídal, pokud se nepletu, nějaký level 2, 3 a taky musel jít do flashe, potom tam hned na to umřel, takže uvidíme se Smartyho výkony tenhle víkend budou o něco slabší, protože upřímně, když jsem se podíval na tu soupisku Viking Creek, tak o Michaelovi jsem toho moc neslyšel, o Knedli jsem měl nějaké očekávání, ale vím, že v té jungli je tady velká konkurence. Kde jsem ale nečekal, že bude velká konkurence, tak byl Smarty. Říkal jsem si, že to bude hráč, který na základě jeho výkonu v předchozí lize, tak bude stompovat všechny ty botlinky, a mechanicky bude přehrávat a bude hodně roamovat, bude hodně proaktivní, bude vyhrávat pro Vikingy hry. A nedokázal bych si tipnout, že Vikingové budou 3-5. A pokud teď prohrajou proti Dynamu, tak je můžou pořád Inside Games a možná i Stopwatch ohrozit na tom playoffs spotu. A to je něco, kde podle mě prostě tenhle tým vůbec být neměl. A ani nechtěl. Podle mě Vikingové měli být jasná top trojka. A that's it. Souhlas, Vikingové zatím úplně nevyplnili ty naše očekávání a hlavně asi když o někom mluvit konkrétně, tak určitě ten hráč, od kterého jsem čekal
jakoby ten růst a nechci zase říkat, že by tam ten růst neproběhl, ale ty výkony, které nám Smarty předvádí, tak nejsou. Já si prostě Smarty pamatuju jako toho obrovského playmakera, který nacházel tolik skulinek, tolik úžasných příležitostí pro svůj tým, ale teďka je to Smarty, který dělá zbytečně chyby, podcení level 2 od nepřátelské botlane. To je něco, co bych jakoby nikdy nečekal od supporta, jako je Smarty, na základě těch výkonů, který nám předváděl v prvním splitu Hitpoint Challengers, takže pro mě i v tomhle ohledu překvapení, samozřejmě nepříjemný, protože já chci vidět Smartyho, mladý support, který ještě má to určitě hromadu před sebou, ale zatím ty hry byly takový shaky, takový nejistý, možná je třeba trochu nervy, těžko říct, od z jakého důvodu přichází takovýhle chyby, ale pořád, když Smarty musel spálit svůj flash, tak Linka vypadá pro Vikingy v pohodě, samozřejmě Dynamo ji zapušoval jako první. Sleduj Sobáka, okamžitě jde na roam z báze, už tam je ping on my way do té řeky, chtěl by třeba poskytnout víc prostoru jak Bendovi, tak i Petipínovi. No, teď když se podíváme právě na ty pathingy a na to, jak vypadají stavy Linek, tak oba jungleři se nachází v botside. Benda už začíná roamovat, běží směrem ke svému supportovi a Sobák tvoří vizi. Já nevím, jestli mají info o tom, kde se Knedla nachází, ale první drak se spavnuje, bude to Ocean a Dynamo, rovnou jdou pro tenhle objektiv. Oba jungleři právě teď hitnuli level 5, Petipino o něco dřív, vzhledem k tomu, že tam je o jeden kempíček navíc, ale jo, tohle je úplně v pohodě, první drak a možná první fightit, ale vidíme ještě jedna V1 na topu, kterou Vayne zvládá na výbornou a sleduje Dynamo, ti vyhání Knedlu pryč. Ten už popnul svůj ghost, Dynamo to nestalo vůbec nic a Knedla teď není úplně v pozici, kdyby tohle se podle mě fightit úplně mohl. Dynamo kolou draka nejspíš, ale Vikingové jsou tady stále ve čtyřech, Knedla nemá úplně nejít životu, ale pořád to vypadá, že tohle Vikingové pustit chtít nebudou, ale nakonec se Dynamo stavuje. Možná by jim ten drak ubral příliš moc životu, aby mohli fightit tu 4v4, takže Dynamo radši opatrně zkusil zahnat Vikingy, ale jakmile Vikingové trošku vytáhli ty růžky a vypadalo to, že o toho draka budou bojovat, tak radši si Dynamo řekl, hele, dobrý, v pohodě, jdeme farmit dál, nemusíme se pouštět do žádných šíleností. Hodně se měli na této plane, bacha, ještě Smarty tady hledá, možná Sobáka, bacha to na ten facecheck. A Sobák tady facecheckuje, tohle je hodně nepříjemný pro botlinku Dynamo, ještě Sobák se to zkusí otočit, aby zachránil svého marksmana, ale to je... To je first blood, který padá pro Kaisu a druhý kill si sebere Knedla se svým Olafem. Teď je to právě on, kdo začíná toho draka. Tohle se hodně zvrtlo. Vikingové úplně krásně čtou a předpokládají, že... Nebo prostě si řekli, ale tak třeba to Sobák zo tým face checknou. Nemají tady vizi. A přesně to se podařilo. Až moc jednoduchý, tohle mě přišlo pro Vikingy, protože ještě před chvilkou jak Dynamo, tak Vikingové věděli, že hele, oba týmy tady mají 4 hráče u toho draka, takže tenhle gang se dá z velkou pravděpodobností čekat, do toho se nám ještě za chvíli spawnuje Booba na té botside pro Vikingy Krik, takže o to větší šance, že Knedla kolem té botlinky bude a to byl zkrátka facecheck, do kterého nemuseli hoty společně se Sobákem chodit, hodně zbytečný, ještě když se vrátím k té top lane, ten kratičkej trade, co tam byl, tam byla moc pěkná interakce, kdy se podařilo Vaysovi, jak ten pilar vyleze ze země. No, po té chvilce z toho kvéčka, tak on zrušil Kulvasovýho skok na nárově. On mu zrušil skok tím pilarem, jak ten pilar prostě povyskočí. Takže na to je třeba si dávat bacha, to je něco, co se občas může v tomhle matchupu stát, když Kulvas dobře nenačasuje svůj skok. Teď je tady Requiem. To je cooldown, který je vždycky potřeba respektovat a je to cooldown, který když na tebe letí, tak ho nejde vyflashovat. Vím, že to taky někomu sem tam stane. Party na to play. Ale Sobák teď roamuje směrem na Kulvasem, má dispozici svůj flash, není tady mega nár forma. Pořád level 3 Sobák. To uskočení Sobák, která ale hodně ztrácí na XP. No to teda. Že už hodně dlouho, tady máme skolový forge, tohle pokud nevíde, tak bude tragédie. Kulvas použije jenom svůj flash. A co teď? Co chce Sobák dělat? Dostává level 4, ale na opačné straně mapy. A Hoty je podle mě v pozici, kdyby klidně mohl dostat vydajvováno od Alistara. Smarty už začíná roamovat směrem ke svému týmu. A sleduj tohle sto. Petipino na svém blue buffu, tady je ten Knedla, je tam Ragnarok k dispozici a ten už začíná chasovat Petipína. Přichází dobrá shockwave. Dobrá shockwave a jdeme fightit. Knedla zatím řeže Sobáka, s tím levelem 4 to není dobrý. Meganár forma narve hned dva hráče, Vayne musí do fleše, ale tomu stačit nebude. Tohle by ho zachránit nemělo, double kill, si sebere Kulvas, je tady ještě Benda, ale Benda skočil do 4 hráčů, aby zabil Kulvasa a to se mu nepodaří. Tohle je třetí kill pro Vikingy a Smarty. Jejda. Ten nám to tady chce ještě ukázat, že jsme se spletli, ten headbutt. Jo, to je unlucky, může se stát.
hrát stejně. 3 killy pro Vikingy a to je ono. Tohle je něco, co jsme od Vikingy Creek čekali v těch předchozích 8 zápasech a tohle je tým, který nasadil neskutečný tempo. Vede o 3000 goldů v 9. minutě, strašně nedělá moc chyby a cokoliv Dynamo udělá, tak potrestají. Vikingové našli krásnou skulinku, potom neúplně úspěšným roamu, taky nevím, co se o toho Dynamo slibovalo. Sice spálili Kulvasový flash, ale najednou Vikingové moc dobře věděli, kde jsou jejich oponenti. Moc pěkný pohyb od Jackiesa k Nedli do nepřátelské jungle, kde v podstatě oběhli svoje oponenty a Petty Pino, který si myslel, že bude moc pohodě dál farmit ty svoje buffy, že jo, sbírat ty CSka, jak už ho moc dobře známe v jungli, tak to okamžitě mu to Vikingové zatrhli, dali tomu stopku, škoda ještě toho headbutu, tam by možná padl další kill, ale takhle přesně Vikingové chcou hrát, potrestat toho Karthuse v jungli. Olaf je prostě silný a takhle ho chcou využívat. 1-0-4 Knedla, který byl u každého killu zatím velice dobrá hra od něj. Mm-hmm. No a i Smarty, to je ten hráč, který tady s Knedlou teďka koluje, chodí pro tyhle cyple. Level 6 Alistar, sobák s levelem 4. A jasně, sobák fakt hodně roamoval, ale řekl bych, že to možná trochu přecítil s těma roamama a že fakt ztratil spoustu expů. A teďka ta botlenka, která je podle mě lepší pro Vikingy, je dost těžká pro Dynamo vůbec na zahrání. A než nám ho ty vyscaluje do nějaký té fáze, kdy bude moct skočit dopředu, tak já se bojím, že bude konec hry. No, jako nevypadá to moc šťastně pro sobáka. Teď má aspoň level 5. Takže jo, blíží se k té šestce, ale pořád Smarty, ten už číhá v tom keři, pozicuje tak, jako kdyby chtěl fightit, už kástí svůj Hexflash, klidně možná jde kombo na sobáka, ten je pořád dost mobilní, takže i když je sobák na levelu pozadu, tak není jednoduchý to Rakana odchytit a dát na něho nějaký trade. Samozřejmě dvojitý Včko a pak ty dva skoky z toho Battle Dance znamená, že odchytává toho Rakana. Není vůbec easy, každopádně Vikingové, trošku freeznutá vlna, pozicují stále agresivně. A tak trošku zóní Dynamo od farmy Samira s tím krátkým rangem v takové situaci, to nemá úplně jednoduchý. Pojďme se pobavit o nějaké win kondici, která tam pro Dynamo může přijít, když Vikingové budou dál snowballit hru. A když to udržíš takhle na 3 litrech, budeš kontestit druhýho Drakea, tak jsi úplně v pohodě jako Viking a máš tam i toho Heralda, dva neutrální objektivy, můžeš brát pláty, máš winning topside, Jackiesek se drží víceméně než, líp než v pohodě v takovémhle matchupu a my jdeme pokračovat na botlane, takže tohle to probereme potom. Petty Pino vyčkává. Škoda, že tady Dynamo nemělo Vardu, protože kdyby spatřili oddělenýho midaře a junglera týmu Vikingy a Krikody jich botlenky, tak klidně mohl vyvolat chvilkovou 4v2. Tamhle žádnou Vardu neměli. Vikingové tam totiž chtěli někoho načapat, ale to si Petty Pino pohlídal. Stejně tak Benda, Dynamo moc dobře věděli, že se tam nejspíš nachází někde ten Jackiesek, ale nešli do toho agresivně, jenom respektovali to, že Vikingové tam hledají nějaký play. Stále se, samozřejmě ta cena, kterou za to platí, je ten Drake, zatímco Benda aspoň napušuje midlane, botlinka opět clearne další vlnu podvěží, ale tempo naprosto na straně Vikingů, ti si jenom berou, co se jim zachce, drak za drakem a Vikingové se můžou radovat, protože ta soula, kterou tohle uvidíme, bude infernál a že tahle soula dokáže pořádně zatopit a jestli se bavíme předtím o win kondicích pro Dynamo, tak Infernal Soula, ta určitě dopomůže Vikingům dotáhnout tu hru do zdárného konce, když si ji získají. Co kromě té Infernal Souly by teda Dynamo teď mělo dělat? Vzhledem tomu, že už docela dost ztrácí, rozhodně to asi nebude to, že Benda se nechá ganknout na midlane a tady umře. A ale další výborný gank, tohle budou klidně first break goldy a koukám, kde je Petty Pino, ne, je dost blízko. Uvidíme, jestli Knedla bude kásit toho Heralda, aby se podělil s Jackieskem, ale tohle byla podle mě jedna z těch win kondic, aby Jackiesek tlačil na Bendu a naopak, aby Benda tlačil na Jackieska, protože je to Lucian do Oriany, ale najednou je to Jackiesek, co vede na farmu kvůli tomu k těm dvou killům a kvůli tomu, že Benda dvakrát umřel. Teďka tady přijde Herald, přijdou ty first break goldy, takže Tome, co bys Dynamu teď poradil, protože zpomalit hru už podle mě nestíhají a řekl bych, že Vikingové taky skalujou velmi dobře. Takže co teď? Co teď jako Dynamo udělat? Neskutečně těžká pozice pro Dynamo. Já se dost obávám, že tyhle kompozice jsou poskládané tak, že ten, kdo se dostane napřed v early game, tak ten s dost velkou pravděpodobností odejde i s tím nepřátelským Nexusem, ještě když je tam k tomu ten Infernal Soula.
to o tak moc bude dělat těžší Dynamu nějak teoreticky vyskalovat, samozřejmě budou tam upgrady od Horna, Karthus bude rozhodně dost silný, zvlášť do kompozice, jako mají Vikingové, protože tam všichni v podstatě jdou dopředu a Karthus ten tomu to vyhovuje, protože ten se tam prostě stoupne někam, umře, ale tomu vůbec nevadí, protože on tam bude v pasivce a to plošní poškození, co pak Petit Pino rozdat může, je dost velký. Do toho nějaký ten disengage, nějaký ten kite od Rakana a Lušna, jakoby hratelný to je, ale obávám se, že toho scalingu pro Vikingy je tam pořád neskutečně moc. Výherní sidelane v podobě toho Nára, dvě silný keríčka, Oriana, Kaiza a engage je tam rozhodně taky víc než dostatek, ale Star, případně samozřejmě Oriana, to je spíš follow-up díky té Shockwave, anebo jednoduše Olaf, který se proti tomu týmu rozběhne a všechny tam rozseká. Tahle hra, no nevím, co Dynamo, najít nějaký zkrátka početní převahy, zkusit odchytávat svoje oponenty skrz Rakana, zatím jsme neviděli Sobáka s moc proaktivními play po levelu 6, těch roamů tam se bylo hodně, ty úspěšný zkrátka nebyly a zkusit potrestat nějakou chybu Vikingu, když se třeba moc vytáhnou, vzhledem k tomu, že mají výhodu, tak tam může být někdo z Vikingu, kdo třeba udělá ten krok dopředu zbytečně a hele, Nedla tady vzal red buff a to bylo hodně zadáčo. No, tohle, ale tohle bylo za auto a tak, doslova, pro Knedlu. Za hubičku. A, ale já když se koukám na tu mid lane, přijde mi to, nebo je tam difference, která se strašně těžko popise za použití jenom normálních slušných slov, protože tam je dokončený Mythic, Seeker's Armguard, Kapka a do toho je tam Non-Kiver Pickaxe. Jako Benda má asi nějaký goldy, řekl bych, že za chvilku půjde do báze pro Mythic, ale pořád to, co dělá Jackie, se koube nesrovná, tam je to plane, jedna V1. Jedna V1, výborně, tohle tady. Tohle moc nepočítá. O, počkej, my pokračujeme, ale s divováním na botu, to jsou další dva killy a sotva Kulová získá solo kill a chceme ho pochválit. Tak i Vikingové na druhé straně mapy vůbec na nic nečekají, vydivujou si enemy botlinku a to je ta Samira na first pick, která se dá trestat. Pojďme se podívat na tenhle dive ještě jednu. Hoty společně se Subákem Vikingové ve 4v2, už se sem sice blížil z midlane Lucian, ale ten ani nestihl dojít na to, aby ten dive nějak ubránil a ani se nemyslím, že by mohl. Že by ten dive mohl Benda nějak zachránit. Vikingové opět. Dobrý snowball, dobrý play, jak na horní straně mapy, tak i na spodní. Vůbec nevím, co tam Vase se snažil se s tím flashem, protože tam bylo jasný, že tu jedna veničku prohraje a že nemá jak to otočit. Flashil a v podstatě naprosto spálil flash, takže zbytečný použití samonaru od topaře Dynama Kulvas je napřed dva celý levely a 20 CS 3-0-1 taky. Výborná hra za Nára, i když Kulvas byl trošku víc izolovaný od té akce, co se dělo na mapě, kromě té první potečky, tak pořád si tak potichoučku, ale jistě tvoří další výhodu v tom counter matchupu, co si zvolil Dynamo. Tady zkouší kolovat Heralda, ale Vikingové jsou tady ready a rovnou pěti. Tady by klidně mohli fightit. Tenhle fight do tohle nemůžu jít Dynamo. No, tohle je hodně ambiciózní. Sleduj Kulvase, ten ale nemá Megu k dispozici, bude ho držet na midlane Benda. Herald se nám tady resetuje, Dynamo tohle to pouští a dost možná chtěli zkusit trade za Inferno Drakea, ale sleduj no, toho to Olafa, sleduj tohle Vikinga, který se rozbíjá dopředu, to jsou hned dva killy a Vikingové úplně přejedou. Další fight, 17. minuta hry a ten gold lead je tak obrovský, že Dynamo prostě nemůžou vůbec nic dělat. Možná zkusit teď udělat vizi kolem toho třetího Infernala, kolem toho Soul Pointu, ale to je čtvrtý neutrální objektiv, to je druhý Herald a hnedka Vikingové můžou jít pro Soul Point. To je Infernal Drake, Infernal Soula. To je další win kondice, kterou Vikingy Creek mají a tohle nejde prohrát. Jakože tohle nejde prohrát. Nejde. Ať existuje Caster Curse, whatever, tohle nejde prohrát. Nejde. Tahle hra se rozpadá úplně jako domoček z karet pro Dynamo. Úplně nevím, co se v jejich táboře děje, protože velice necharakteristická hra pro tenhle tým a to je podle mě jedna z největších early game výhod, kterou jsme za celý Hitpoint Challengers mohli vidět. Třeba Dark Tigers získávají obrovské výhody, ale tohle je 9000, když nám právě začíná 19. minuta, do toho čistá hra kolem draků, neodevzdaná ani jedna věž, ani jeden kill. A normálně i Petit Pino, který třeba je na tom líp než enemy jungler, i když se jeho týmu nedaří, tak i Petit Pino na tom není nijak extra líp, teďka je stejný level jako Knedla, takže ani se by se nedalo říct, že třeba Petit Pino zvládl obehrát to enemy junglera, co se týče pathingu. Tuhle hru jednoznačně Knedla
zatím dává stopku junglerové týmu Dynamo a pokud já jsem před tou hrou říkal, že hele, Vikingové vypadali dobře, mid late game, ale tu early game chce to trošku spravit, tak tohle, jako na to se nestěžuju, tohle je sakra dobrá early game a jestli Vikingové zvládnou tohle replikovat i další hry, tak to může být ten tým, kterýho my jsme se třeba před samotným začátkem týmu ligy opravdu obávali. Mm-hmm. No já bych hodně velký kredit tady připsal i draftu týmu Vikingy Creek. Myslím si, že ten draft difference a ty priority, které tady měli Dynamo na některé picky, tak mi nedával zase takový smysl. A myslím si, že first pick Samiry, jo, já vím, že je to těžký komfort pro Hotyho, že to chtěli poskládat kolem toho, ale není to prostě champion, který ho first pickneš. Jo, mě to, jako co si budem, mě Hotyho Samira neoslnilo. On early... Jakože on se Sobákem, mně přijde, že vždycky nějak jako tak scaluje, ale viděl jsi někdy třeba Sobáka a Hotyho, co hrajou jako hodně agresivně na botlane, sbírají killy, tak má fungovat Samira, ale nemyslím si, že to pro Dynamo funguje. Takže na tom se zhodneme určitě. No a nejsem si úplně jistý, jak moc tohle se třeba může ovlivnit Samira a jak moc se to třeba tím, že Sobák není agresivní support, protože jsem zastánce toho, že Linka je hodně udělaná o supportovi a vzhledem tomu, že Sobák chtěl vymýšlet něco na mapě, ale udělal ten jeden face check, pak roamoval a byl dva levely different, měl dva levely behind, tak tam si myslím, že byl ten největší problém a že bohužel takhle se s tou Samirou hrát nedá a Hoty teďka sklízí takový ty, ne ty dobrý plody, ale třeba ty zkažený, jo, který prostě ten setup tam nebyl od Dynama tak dobrý, proto aby tu Samiru mohli abuzovat, aby ji mohli použít a myslím, že ten face check a pak to roamování, kde nic nevyšlo, vlastně Kulva spálil svůj flash za cenu toho, že Sobák nic neudělal. That's it, jakože ta botlenka, tam byl Hoty třeba 3, 4, možná i 5 minut úplně sám proti Alistarovi s Kaisel a proti Olafovi, který kdykoliv může přiběhnout a to se jmenuje Vidaivu. Takže jakoby ta cena za ten Kulvasův flash je úplně minimální. Jo, taky vidím, je docela velký problém v tom, že když máš Samiru, tak chceš kolem ní hodně hrát a i když ta kombinace Lucian Karthus se mě docela líbí, tak zase Karthus není úplně šampion, který podpoří tu agresivní botlane. A já vždycky, když ať už jsem v nějaké lize viděl Samiru, která je úspěšná, tak ta linka vypadá tak, že ta Samira prostě fightí od levelu 1. Prostě agresivně, furt skáče dopředu, furt hledá ty trady. Ale to se pro Dynamo zkrátka nedělo. Sice spálili Smartymu flash docela zadarmo na tom levelu 2, kvůli tomu, že Smarty udělal docela hloupou chybu, ale pak už jsme neviděli znovu Hotyho se Sobákem, kteří by vyvolali nějakou 2v2 a nemají k tomu ani junglera, který by je nějak mohl pořádně podpořit, protože Karthus není prostě Olaf. Když by oba jungleři přišli na botlane, tak nejspíš ta 3v3 půjde pro Vikingy. Skrz toho Alistara, ten tam napálí ten knockup, pokud to bude mu Knedla, který to tam rozběhne s Ragnarokem a jako pořádnej Viking, tam všechny vymlátí. Takže opravdu mě ta Samira preference neustále překvapuje od Dynama. Prostě radši bych viděl třeba brzo piknutou Seno. Kulvas, ten pushuje sám botlane, najde tady ale tři hráče, tohle bude možná pokus o chase. Tohle by mohlo být, tady by mohl být Kulvas odchycený a taky, že je. První kill padá pro Dynamo a padá pro Petipína. Tučný shutdown, tady se bere Karthus, ale já se bojím, že Knedla, který zapne Ragnaru, což vlastně je vikingský konec světa, tak to nebude konec světa, ale bude to konec hry. A jo, Knedla tady prostě může tuhle stůru vyhrát úplně jenom tím, že se rozběhne směrem na Hotyho, směrem na Bendu. A klidně i na toho Petipína, který ještě není ten 3-4 tomový Karthus. Já si úplně nejsem jistý, na kolika ti teďka vlastně itemech je takový ten úplně vyspajkovaný kartáč, či si stačí 2, 3, 4. V téhle hře, já bych řekl, že 3. Nebo zda, když je Petipíno pozadu, tak si myslím, že s dvěma itemama toho pořád neudělal dost. Právě. Oproti té itemizaci, co už budu mít Vikingové, je tam zona, jo, která může zablokovat Requiem. Knedla je neskutečně tanky, to stejný Kulvas, double, Styrax, Gage. A Michael, ten má svůj štít z účka, do toho je tam Alistar, který to vydrží opravdu hodně. Takže tady si myslím, že Petipino bude potřebovat minimálně ty tři itemy Dynamo. Tohle vypadá jako poslední pokus, nejspíš poslední vzdor u téhle potenciální Infernal Souly pro Vikingy, protože tohle draka zkrátka nemůžeš pustit, pokud tu hru chceš ještě vyhrát. Kulvas není nastakovaný, tohle je něco, kolem čeho se dá ještě pracovat. Tady máme teleport přímo doprostřed a Sobák nachází dobrý engage, ale Hoty, ten nemá poškození, padá první shutdown od Petipina, ale my pokračujeme dál. Kulvas tam narazí na zeď všechny hráče týmu Dynama, tady ještě budeme mít Requiem, ale Michael stíhá sebrat triple kill. Tady už jsou teleporty, Knedla je Rampage a Vikingy Creek si jdou pro finish.
ještě Knedla dokončí Inferno Soulu, kdyby náhodou ty dlouhý timery nestačily a tohle vypadalo sympaticky. Tohle si myslím, že nevypadalo od Dynama zle, ale ten gold lead je obrovský a tohle prostě už nešlo. Krásná hra od Vikingů a jak říkám, já jsem tady Vikingy vyzýval, ukažte nám dobrou early game, protože ta mid late game vypadala fakt dobře a tohle je teda něco, naprostý přejezd proti Dynamu, tak už jenom nějaký poslední kill, Kulvas ještě jeden hop, Doty tam něco zkouší, to málem vyšlo, Michael ještě zvládl přežít, hele, Dynamo to ještě možná zvládnou bránit. Hele, já si myslím, že je to možný, Kulvas tady ještě flashne na místě, máme tady, hele, počkej, on to zvládne, triple kill, padá pro Nára, Comanche Wave, Waze, to ho nezabije, sleduj na kolika ti životech, tady Kulvas ještě ta bílá vlajka. Tohle je hodně nepříjemný a za skóre 3-22, 25 wow. Minut, 6-0 na neutrální objektivy, 4 draci, Inferno Soula, 2 heraldi. Tohle byla perfektní early game od Vikingy Creek a neřekl bych, že jenom něco. Early game, tohle byla perfektní hra od Vikingy Creek. Ať už, myslím si, že už od draftu až po samotný konec, tady bylo minimum chyb a řekl bych, že jediný chybičky, které byly, tak byly nějaký malý overstay, ale vzhledem tomu, že vyhráváš o 15 000 goldů, a tak bych řekl, že ten overstay je něco, co ti klidně může pomoct a mít takovej ten confidence boost whatever. Tohle byl prostě přejezd a já nevím, jako, co na tomhle chceme analyzovat. Vikingy, který hráli perfektně. Tohle je úplně ukázková hra od Vikingů a i dost se mi líbilo, samozřejmě řekl bych, že jsou takový různý typy i těch her, kde jeden tým dá stomp, že buď to může být prostě, že individuálně jim dají outplay a padne tam hromada solo killů a ty matchupy prostě vyjdou moc dobře, ale tohle mě nepřišlo, že byla taková hra. Tohle mě přišlo, že byly Vikingové, kteří dobře hráli jako celek, dobře hráli jako pět hráčů, což o to víc si myslím, že tahle výhra je pro ně důležitější, protože jo, jako občas vyhraješ hru, když se ti prostě podaří zrovna stompnout dvě, tři linky, tak jo, jasný, že ta hra pak easy, ale tady Vikingové vyloženě nestompili. Nějakou linku, jo, Jackie se odehrál dobrou lane phase, to stejný Kluvas na top lane, ale nebylo to to, co bylo stěžejní. Bylo to hlavně, že Vikingové dobře rotovali spolu, to duo mid jungle fungovalo velice dobře, dostali se do nepřátelské jungle, potrestali Petipína na Kartusovi, což plno týmu nevídáme dělat a do téhle doby to třeba vypadalo, že třeba ani Petipíno nejde potrestat, že je to prostě ten god jungler, který ganguje, farmí, dělá všechno, ale tady jste mohli vidět, že hele, Karthus se dá potrestat, je to pick, který v early game zkrátka úplně jednoduše skirmishovat nemůže a když na něho nalítne Olaf s Orianou, s Alistarem, tak si tenhle pick moc neškrtne. Takže Vikingové dobře hráli proti těm pickům a dobře identifikovali, kde jsou slabé stránky Dynama. Výborně to potrestali úplně ukázkově prostě na jedničku s dvěma hvězdičkama a velice povedená hra, my už jenom můžeme asi vybrat MVP tady téhle hry, což se bude dělat těžká těžko, otázka, protože tohle byla právě ta týmová souhra, to úsilí všech těch pěti hráčů. Jo, Knedla za Olafa se to rozhodně zaslouží a za mě i Jackisek, čistá hra na midlane a pak asi... Vyber si svého bojovníka, já mám Knedlu. Tak můj bojovník, já si vybírám Kulvase. Tak jo, tak vy budete moct hlasovat o tu topside Vikingy Creek, kdo to z nich zaslouží úplně nejvíc na naší LOL eSports SK skupině. No a vzhledem tomu, že tohle byla rychlovka, my jsme říkali, že hele, není času na zbyt, tak pojďme rovnou do draftu, tak Vikingy Creek řekli, OK kluci, tak asi potřebujete něco někde dohnat, tak my vám to umožníme, my tady dáme rychlovku a poté přijde samozřejmě krátká pauza, ale nikom neodcházejte, jsme teprve na začátku celého dne, 3 zápasy, 3 Challengers, 4 Masters, to všechno ještě před náma, takže uvidíme se za malou chvíli.